Matka. A jo, začne. Akce. A já jsem minule tady mluvil o přednášku o reakci HP, která byla čudová z mojí strany. Ne, byla přednáška, ale začal jsem, mluvil jsem tady o těch pokročilých věcech. Pak si sešli se tady hlasy, že bych měl začít jako víc, vysvětlit ty koncepty, jo, ty jsem používal, ty jsem byl jako samozřejmě. A jsou to některé věci, které jsou nové v PHP 5.5. Bude jít jedna věc, no. Jedna dobrá věc. A zase já jsem nějaký moje identifikace. Osobní stránka moje. Hrnu na tom na Twitteru a jsem tady na GitHubu pod tím letím jménem. Kratší, že K. A ten je můj programovací blog, funkcionální CZ. Já jsem nevěděl, jak to nazvat, jo. Já jsem to vůbec nazval 5.5 a jsem vyvěřil jsem pár nějakých alternativních názvů, tohle jeden z nich. No, jestli to dobrý, nebo... Tohle název, hledat se na Hunter S. Thompsona, možná. Tohle, taky Hunter S. Thompson, myslím, že to bylo celkem příjemný. Až to chodí dlouhý. Já většinu mám takový ten Lovecraftovský jádro v sobě, jo, že prostě člověk, když hrabe dolů, tak objeví nějaký zrůdnosti. Na takhle, ráznic. Je dobrý. Taky, možná, horší listí, možná. Možná se dostáváme do toho tématu, že PHPčka je jako jazyk, který... všechny tyhle jména byly variace nějaký knihy, jo. Ale to přijde celkem přijatelný, protože PHPčko je jako takový barák, který má tisíc pater, a pořád stavíme další. A nikdo se nedívá, jak jsou ty patra v té zemi. Že pořád žijeme s tím dědictvím, že prostě tam máme ty C-čku, ty funkce. Ale pořád stavíme další, ty koncepty nahoře jsou super, to nahoře je prostě palác, ale dole si musíme žít a to prostě nikdo se o to nestará, nikdo se to nechce změnit. Až ty základy spadnou, to bude něco. Ty základy musí nepřeexistovat, že jo? Ten barák už lítat. A to je dnešní program. Fan, co je? Jsem s nákou milem. Já shrnu poslední tři major verze PHPčka, 5.3.4.5. Co se zase novýho, protože vlastně 5.3 to všechno začalo. 5.3 byla taková ta verze, kdy prostě PHPčko se zase vrátilo na výsluní a začalo být zase tady mamý. 5.3 v roce 2009, už 4 roky, komu se nechce věřit, jsme se tak loužili a namespacey. To byla taková pěkná věc, že už prostě můžeme neudělat. Máme lepší nástroj pro abstrakci, lepší nástroj pro organizaci kódu. Další věc, že byly crate, 5.4 to byla taková velká věc, přišlo do 2012. Crate, jo, prostě ty nám byly možnost lepší abstrakce kódu, lepšího znovu použití. Potom použití this ve funkcí, to znamená, že mám closure v objektu, tak můžu přistupovat k this. A this je vázaný jakoby na instanci toho objektu, ve kterém ta closure byla definovaná. Což usnadňuje nějaký kód. Protože najednou nemusím dělat, že jo, nemusím do nějaký proměnný self ukládat this a potom to self explicitně postavit té funkce. Lepší syntaxe pro pole, která je příjemná, že člověk musí psát array a můžu mít tyhle jednoduchou syntaxi. A výkon. 5.4 vlastně to je verze, která poměrně znatelně zlepšila výkon oproti 5.3. A že PHP nikdy nebylo rychlý, a teď aspoň nebylo zase tak pomalý, jo, 5.4. A to bylo, že to bylo minulý rok, to přišlo, a tenhle rok přišla 5.5, která se přinesla svoji várku změn, ty byly zajímavý. Jedna z nich jsou generátory, což je prostě taková ta hlavní věc, kterou přinesla tato verze, se kterýma se dělat krásné věci. Pak konečně přinesla klíčový slovo finally pro try-git bloky. Konečně člověk si může říct, OK, nehledě na to, co se stane, udělej tenhle kód. Myslím, že v anglický verzi by tady v tom byl nějaký taková jako pointa, jako finally. Potom tady ten, když vezmu jméno třídy a dám tam tady ty čtyřtečku class, tak mi vrátí stringovou reprezentaci tý stringový název tý třídy. A když pracuji s namespacema, tak musím psát celý stringový název v tom namespaceu. Ale můžu použít prostě jako importovat někde název té třídy a potom jenom jako ten krátký název class a dostanu celý string. To je pěkný. Co to nikdy nepoužiju, ale je to pěkný. A pak konečně vylepšení for each, kdy
kdy v klíčím můžu vrátit skalár, což předtím nešlo, z nějakého důvodu. To bylo prostě nějaký umělý mezení. A na první straně můžu používat list, mám dělat determining na ty na elementy, což je pěkný. Jako to není nějaká zásadní změna, to je prostě jenom popravili syntaxi PHP, aby byla trochu regulární, to byla taková divočina. Jsou ty poslední tři verze, vždycky to zelený, to jsou ty důležitý. Closure byla velká změna, traity byla velká změna, generátory jsou velká změna, ostatní jsou taky věci, které jsou příjemné. Verze 5.6, která přijde nevím, příští rok možná, kdo ví. Tam jsou pár věcí a tyhle věci jsou momentálně třeba na RFCčkách, tyhle věci jsou odhlasované a naimplementované. To znamená, že tyhle věci se dočkáme. Že můžeme udělat ohromných operátorů, ale ne pro cíli, které jsou napsané v PHPčku, ale cíli, které jsou napsané v Cčku jako extenze. To znamená, že prostě můžu si definovat vlastní operátor na nějakých mailích cítách. Což bude super, když by PHPčku mělo nějakou knihovnu pro maticové operace, pro lineární algebru. To bylo super, to prostě bych musel. Matice krát matice, nebo matice krát vektor, hotovo. Další věc je importování funkcí nebo konstant, protože když jsem měl statickou funkci, která ležela v nějakém namespaceu, tak si ji nemohl importovat, jo? Vždycky jsem musel importovat ten namespace nad ní a pak psát namespace zpětný lomítko funkce. To bylo trochu otravné, tak můžu importovat, použít klíčový slovo import function, nebo use function, a pak jméno... Tam fakt to tam už dostal? Je to odhlasovaný. Když se pojádá dole, tak je tam odhlasovaný. Hlasovat. No. Ty se pojde na RFCčko a prostě... No tak možná se dostane, jo. Ale je to jako jedna věc, která jak říct, nevypadá jako velká změna. Ale víš, co se mě nejvíc líbilo jako využít těch používání funkcí, no. Že ty funkce se dají používat dobře jako na domain specific language. Když stvoří nějaké lokální jazyky. Ty funkce se nejde docela dobře použít. No jasně, ale tady takhle, kdyby tohle prošlo, nebo když se to projde, máš už krásnou krátkou syntaxi na to. To bych ní. Další věc je variantický funkce. To znamená, že když před ten argument dám tři tečky, tak prostě ten argument jako říct prostě všechno, co je, všechny argumenty, které tam dám, se prostě se uloží do pole args. To znamená, že prostě když si tyhle funkce variady předám 50 argumentů, tak všichni si uloží do pole args. Což zase trochu usnadní práci s tím s takovým API, že prostě nemusím tam blbnout func get args a tyhle věci. Nebylo to jako problém, ale bylo to otravný, vlastně, proč to tam je, když to můžu udělat jako. Jiný jazyky to má. Pak jsou tady nějaký RFCčka, který nejsou implementovaný, nejsou odhlasovaný, jen tam ležej. Vypadají zajímavě. Nějaké budoucí verze PHPčka. Jedna z nich je, že návrh, že takhle bude moct inicializovat vlastnosti objektu, který bude muset napsat construct a probe a potom v tom na disprobe pro nás je probe, ale jenom to napsat takhle, použít tady tohleto syntaxi a on se ten argument uloží do propu, což je pěkný. No a to není to zásadní změna, ale jak to říct, prostě trochu to zkrátí kód. Další věc, která je zajímavá, je jako dual těch variantských funkcí. Že kdybych prostě dal takhle tři tečky a potom zavolám funkci argument, ale tam dám tři tečky unpacking, tak to unpacking je pole, a to prostě rozbalí a jako dá ho pozici na tu... Jako z druhé strany. Jako z druhé strany. Takže nedávám... Poslední kolum variadenky jako to přijme všechny a tam je expanduje. No, vlastně, prostě expanduje. Když někdo pracoval s těma funkcí pack a unpack, respektive. Když tam dělá nějaký variabilní počet argumentů, tak tam si... Jo, call user farm a potom jméno funkce a to je pěkná věc. Potom jedna věc, že v PHP například není možný definovat metodu, která se jmenuje list, jo. Nějakým, ale můžu ji používat, ale můžu definovat. Tak to je nějaký RFC, který, no prostě jsou takový ty omezení, kde prostě nějaký klíčový slova můžu používat, ale můžu definovat. Například můžu použít například and or a no, nevím, či and or a to další. Ty můžu používat, ale nemůžu definovat, znamená, že musím používat ty potřítko kol, nějakou magii do toho dát a taky utraný. Tak tohle trochu to jako prostě dá se regulární syntaxi, že PHP se bude tvářit, takže to je jazyk, který nemohl být letantí. Pomínulý parametry, to mluví sám za sebe, že budu moct volat funkci a dát tomu argumenty, pojmenovaný argumenty v podstatě, dát argumentu jméno, se hodí, když prostě mám funkci, která vede spousta argumentů a někdy většina z nich má výchozí hodnotu, to má nemusím prostě opakovat všechny dopředu a pak
specifikovat tady úplně na konci. A to pěkný věc je to. Konstantní výrazy, že do Konstanty můžu já tomu skláře, což je, co nedává smysl. S tímhle tím recenčkem do Konstanty můžu vložit v podstatě konstantní výraz, znamená cokoliv, co opravdu se skláře, mám různýma konstantama, tam můžu vložit. Zase, jenom to zlepšuje to na současné možnosti jazyka a ví drobnosti. A jedna zajímavá věc je, co jsem si uvědomil, že když vezmu ten vývoj historie PHPčka a vedle toho položím vývoj umělecký směr ve světě, tak to příběžně koresponduje, no. Ale to je skoro až nepěkný, protože PHP 5.3 je prostě renesance, to je prostě renesance jazyka. Renesance začala v roce 3, ale začala se objevovat v roce 1300, což koresponduje příběžně s PHP 5. Je to postupně začíná jako manubojbuchtový model, který konečně funguje. Postupně nastartuje a PHP 5.3 to je prostě úplně v knihtisku a objev Ameriky, kde prostě to začalo naplno. A dále tam je ta furt nepůjde dál, jo, potom. A potom, že jsou ty věci jako... přesně tak, barokní záležitost jsou namespace, to je může barokní kód, prostě takovýhle blok těho importu a potom kód, že jo, taky barokní věci. No použili jsou na blok asi jako neoplacící s ní prostě věci a tohle. Pak se dostává do doby moderny, 5.4, to jsou v podstatě ty moderní tendence v mění. Tak, jsou zase jako, či moderná, co má jeden moderní tendence. A potom 5.5 generátor se dostává do období postmoderny. Ten generátor je taková věc, kterou někdo ji může používat každý den a bude ji milovat. Jo? A někdo prostě řekne, čemu to je dobrý. Prostě tak, výklad není jasně daný, jo? Že každý má jako svůj interpretaci pravdy. Myslím, to byla taková suvka. A když se tak podíváme, tak ty verze 5.3, 4.5, tyhle ty velký, protože ty velký verze, když se staly velký věci, a po nich ty RCčka vypadají, že se nic neděje, že jsou nějaký drobnosti. No. A to se mi ta metafora pokračuje, protože podívám tam teď po současné době jsou taky miliardy umělecké světy, které nic neznamená. Tak jediná věc, která se vlastně chystá, možná, jsou ty Type Hint Escalary. To tam neprojde. Nejspíš ne, no. Toho se nebojím. Ne do 5.6. Toho se nedočkáme. Jo, asi byly tři velký verze, které prostě přišly přes tyhle věci. A po skoro nic. Tak možná už jenom si ho možná už to konec. Je to přijde generika, bude. Za pět let už tady nebude. A bych teď mluvil vlastně o generátorech, to je taková velká věc, která přišla v 5.5 a já jsem si to strašně oblíbil, protože se mi dá strašně moc věcí. Generátory člověk si říká, že prostě to je, co se nejde, ale si generátor je podtyp iterátor, jo. Každý generátor je znám iterátorem. A podtyp iterátorů se liší jenom tím, že iterátor hodnoty může jenom produkovat, jedině směrem. Takže ten generátor může komunikovat obou směrně. Já můžu poslat tomu generátoru nějakou hodnotu a on potom vrátí se nějakou zpátky. To znamená, že ta komunikace je tam obou směrná. K čemu je to dobrý, to se zmíním dál. A to vypadá definice generátoru. Takže definuje nějakou funkci, která prostě je do nekonečna vrací asociativní klíček na hodnotu 1. A to znamená, že tohle ta funkce, prostě každý zavolání této funkce, každý vykonání vrátí nový generátor. To znamená, že ten generátor není sdílený, že prostě zavolám jednu, dostanu jeden generátor, dostanu druhý, dostanu třetí. A nějak spolu, jako nějak se spolu nesouvisí. Každý žije ve svém vlastním prostoru, každý má svůj vlastní stav, vlastní časovou dny. Takhle tohle ten vygeneruje nekonečnou sekvenci jedniček. No, typický příklad je například, když mám nějaký veliký soubor, chci pracovat na řádek pořádku, tak budu načítat ze souboru, že jo? Napsat si na to, mám, že jsem měl nějakou svíčku, která to načítá, dovdělal ten kód, ale takhle v obráceně, že si udělám napíšu si ten generátor, který jako abstrahuje tu iteraci, nebo abstrahuje ten proces získávání těch řádků, a potom někde mimo mám prostě svíčku, která tím prochází. Máš tak oprodílen ty věku, jsem prostě psal dávat dohromady. Ale jak to vypadá, to se ne. Odeřu soubor, kontroluje si, jestli platí a potom se do nekonečná. Nebo nebo se do té doby dokovat, dostanu právě řádek, tak produku řádky a něco zavřu. A vlastně zajímavé na tomhle tom je, že
Takže on si ten generátor udržuje sám, že v podstatě jak všechny tyhle ty proměny tam prostě jakoby, si udržuje někde interně. Vždycky pamatuje si, kde skončil, zmáže, že prostě dej mi první hodnotu a on mi dá první hodnotu a pak řekne, dej mi další hodnotu. On si pamatuje, kde skončil a prostě od toho místa se jako pokračuje dál k dalšímu výhledu, kde prostě vrátí další řádek. A když se dostane na konec, tak prostě jde, který dojede ten zbytek a nevrátí nic, řekne, okay, nejsem validní. To je jedno použití. Jo. Další použití jsou, může si na tom může napsat celou řádku užitečných kombinátorů. Že tady mám nějakou statickou třídu gen. Mám rád, když mám krátký název věcí, tak tři písmena jsou tak akorát přibližně. Dvě, to už je nahnutý. A tady si můžu prostě, tady nahoře si mám nějaký konstruktory, a tady si můžu prostě definovat jednoduché operace, které pracují s generátorama. Takže tady ten map prostě vezme něco, čím se dá iterovat, nějakou funkci, a vrátí mi generátor, který vrací ty hodnoty, na které byla ty hodnoty pro nějakou funkci. Máš má například ze sekvenci 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a aplikovat tu funkci, která to dělá mocninu, že jo, a najednou mám sekvenci mocninu. A vlastně důležité tohleto je vlastně uvědomit si, že všechno tohleto je jakoby líný, jo? Že v podstatě že nic se nevykonává, dokud to není potřeba. Takže v podstatě, když mám například, že jo, v PHP array map, tak to vezme nějaký pole a jako striktní kolekci a udělá z toho novou instanci. To znamená, jako materializuje tu kolekci po každém kroku. Že tohle je vlastně jako jenom proces, že v podstatě vezme. Tady mám něco, čím se dá iterovat a ty mi to vrátí generátor, kterým až budu iterovat, tak se bude dělat tady tenhle výpočet. No, což má, že prostě můžu dělat takovou línu, pipeline prostě mnoha kroků a jako nikde cestou nedělá novou kolekci, jo. Zatím takhle jakoby ty data tím procházejí a na konci, když budu potřebovat, tak si prostě můžu uložit nebo procházet, vypisovat cokoliv. Celkem jednoduše se dá dělat spousta dalších kolekcí, to znamená mapování, kdy prostě mapuje kolekci elementů, jiných elementů, je flatten, to znamená, že to je nějaký kolekce kolekcí a on generuje jakoby po jednu dimenzi, to znamená třeba pole polí, a on vygeneruje pole, respektive vygeneruje generátor. No, flatten to dělá ty kombinace map a flatten, filtrování, kde prostě vyhazuje nějaké elementy, opačně filtrování, filtrovat pole klíčů, potom vždycky zahodit několik hodnot, zahazovat do té doby do kavať, drop while, to je. Zahazovat hodnoty dopadně platí nějaký predikát, to znamená, například si zahodit všechny hodnoty na začátku, ty jsou menší než x nebo ty jsou nál, nebo něco takového. Tady group, to znamená jako spoje to do nějakých bloků, že v podstatě řeknu, mám tady nějaký generátor, element, sekvenci elementů, generátor, a chci si dostat bloky po 10, tak prostě dám generátor a end a na 10. A takhle celkem jednoduše se nám tady celá řádka věcí, jako například tady vrací jenom klíče, tady vrací jenom hodnoty, které doplní do nějaký dílky. Další věci, že prostě vezme nějaký výřez toho těch věcí. A všechno to strašně jednoduše se to dělá. Protože mám to klíčový slovo díl, to znamená, že on jakoby začne procházet tím výsledkem toho sliceu. A musí začne iterovat tím letím a tím, jako začne iterovat tím tou podkladovou kolekcí. A vždycky jakoby generuje to se zastaví se na tom elementu, na tom dílu. To znamená, že v podstatě jakoby, on sám si vnitřně udržuje stav, jo, co se děje. Takže musím prostě říkat, OK, teď jsem tady, to znamená, že potom musím dělat tohle. Všechno to se automaticky vlastně uchovává samo ten stav, že prostě další se dá definovat celá řádka, a pak jsou nějaký predikáty, že prostě nějaký predikát platí pro všechny elementy, jestli existuje nějaký element, než platí tyto věci, jestli dvě generátory spolu korespondují, počet elementů, který vyhnou nějaký predikátů. A tyhle věci jsou prostě krásné v tom, že jsou neuvěřitelně jednoduché, že člověk se tam nemusí prostě nějak starat, že to je v podstatě OK, tady budu iterovat a až se dostanu k tomu, tak vyprodukuji nějakou hodnotu a zapamatuju si, kde jsem skončil, a pak zase půjdu dál k dalšímu dílu. To je pěkný věci, že jo. A tady jsem o tom napsal takovou knihovnu, kterou člověk může použít.
A jak je vidět, tak prostě ten pár řádků kódu, který prostě, který člověk může napsat sám, že jo, prostě tady. Nemusí se tady patlat s nějakou knihovnou. Ale mě to nedalo, ale udělal jsem si tady takový trade. Geno. Takový jednoduchý trade. Tady v podstatě můžu přinítěl nějaký třídy. A ono mi přidáš všechny metody, které jsem definoval na tom, v tom tam v té klasické třídě gen. Všechny teda. A v podstatě to dělám tak, že prostě jenom deleguje, že nemá nějakou funkci make, která vyrobí instanci toho svý současné třídy. Tý předá ten generátor, který to vyprodukoval, pomocí těch kombinátorů. A to už je nějaký iter, to má nějakou typickou vnitřní reprezentaci. Jo. To je kvůli tomu, že nepotřebuju, prostě, aby se zbavil jedný budovně prostě jako volání, provolávání skrz generátory. A pomocí tady ty jednoduchý trady, prostě můžu si jednoduchá data, že jo, prostě vytvářím tyhle věci, deleguju na to a musím definovat tamhle ty metody nahoře. Výchozí tady na výchozí implementace něčemu stačí. A teď jsem si udělal jako jednu třídu iterátor. Která v podstatě dělá, co jsem udělal. To je trochu komplikovaná ta hierarchie. V podstatě tady je ta třída iterátor. To je ona. Tady je v podstatě definovaná jenom takhle, že prostě vezme nějaký iterátor, který je definovaný tady v té tradě, ten iter. A v podstatě jakoby všechno deleguje na něj. A zároveň tady ten iter vrací, to znamená, jako, že když tvořím nějakou, když jsem říkal, mapuju ten iterátor nějakou funkcí, tak v podstatě vrátí ten vnitřní. A zároveň tady používáte ten iterátor like, což je v podstatě taková konvence ze skaly, že vždycky je nějaký jméno, který definuje rozhraní a potom jméno like, který definuje ty operace, jako implementaci operací. Jo, tady prostě dostanu tam všechny ty operace, které mám definované, jak se si nakládá. Tady používám, jako demonstračně používám některé vystavené záležitosti z PHPčka. To je tady krátko a slice krátko. To myslím jenom jinak, ale pomocí tyhle jednoduché operace jsem dostal vlastně, definoval jsem tady pár řádků kódu, tady jsem definoval ten make a definoval jsem tady ten item. A tam jsem narval na ten trade a mám všechny tyhle operace definované, všechny tyhle operace zadarmo definované. Bylo celkem pěkný, co máš, jako můžu říct, která to pobalil tím mým, mám na všechny ty kombinátory, prostě mapování, filtrování, všechny tyhle věci. Tohle je pěkný užití tradeů pro framework kolekcí. Ale že jo, tady je jedna věc, že tady je ten iterátor, to znamená takový, že jo, kolekce, která vždycky ukazuje na jeden element a to v podstatě, kteří nemáš jenom paměť, jo, je prostě zkouze na jeden element, když se dostane na další, ten předchý zapomněla, že jo, iterátor, klasika. Další věc, co jsem tady napsal, je tady taková věc lazy array list, který když tady skonstruuju, tak musím nám generátor, který říká, jak ten array list, no, ten seznam bude vypadat. A vlastně, ale on jako ze začátku není materializovaný, má začátku jako ty hodnoty tam neexistují. Ale ví, jak se budou tvořit, ten generátor ví, jak se budou tvořit. A máte ten list, který vlastně, když vlastně jsi nějaký element, tak vlastně ten generátor odvinu až do té úrovně. A vlastně jakoby jenom to, co potřebuju, vlastně ty elementy jsou v paměti jenom ty, které jsem potřeboval. Jo. To znamená, že vlastně můžu si definovat koncepčně nekonečný seznam, proč ne, že jo? Nebo do paměti si nevejde, ale to nevadí, protože se to líbně konstruuje. A potom si řeknu, OK, chci prvních 100 elementů. To znamená, že vlastně on jenom do tohoto pole list uloží prostě 100 elementů. To znamená, že vlastně některé algoritmy si můžu být jednodušší, že vlastně nejsem omezený tady tím nějakým limitem, ale je v podstatě
A další věc, že vlastně tady jsem taky přimíchal tam ten game line, to znamená všechny ty operace. To vlastně má zadarmo, že jo, to znamená všechny tyhle ty věci, zase mám tyhle plnou tu kolekci metod, na to můžu prostě volat. Vlastně zajímavé, že tady, jak se tohleto se konstruuje, že to vlastně ten seznam se nikdy žádný, nemusí být plně jako materializovaný, plně umožený v paměti, že to může být něco dalšího. A když vlastně vytvořím nějaký pohled na tu kolekci, to má nějaký bakování nějakou funkcí, tak on taky nic nevytvoří, ale jenom prostě potom potkal si na ten předchozí raylist, můžu mít celou jako sekvenci prostě kroků, který vlastně jakoby se objevují v paměti, až teprve jako, jak je potřebuju. Což je pěkný. Ale to je nějaký implementace, která je taková trochu zákeřná. Už něco? Jedna věc, kde se dají pěkně zkoubit ty generátory prostě pro tu procházení různý kombinování dat. S těma různýma traitema, který tomu dají, prostě můžu to znovu používat všechny funkcionalitu. Další věc. A zase vlastně nedávno taky na toto přišel, když jsem tady přemýšlel, co tady dám do příklady, je tý iterátor, respektive jo, že prostě mám tady nějaký strom definovaný jako tady strom, že jo, a tady mám říct jakoby tu místní úzel a ten list a ten vždycky listní, to binární strom, to znamená vždycky doleva doprava a ten samotný element, že jo, klasika, tady není na tom nic zvláštního, že jo. Ale když člověk chce napsat iterátor, který tímhle tím stromem jako iteruje, tedy tím se iteruje, ne? Tak v zákonné kolekci, kde řeknu dej mi in order, nebo pre-order, post-order, důchod tím stromem. Jo. Když řeknu prostě dej mi elementy, které jsou v tom důchodu, tak on si projde a hotovo, že? A napsat iterátor, který to dělá, to není úplně jednoduchý, protože člověk si musí prostě pamatovat, že jo, který úzly navštívil, tam se má vrátit zpátky, kam má jít dál, to znamená, že tam si udržuje spousta stavů kolem dokola. No má vždycky to prostě jedna třída na jeden iterátor. A takhle to krásně jednoduchý, že jo. To je ten pre-order, že jo. My řekneme prostě, pre-order to znamená, prostě dej mi první element, potom projdi všechno, co je nalevo, projdi všechno, co je napravo, hotovo. Krásně. A funguje to tak iterátor, to znamená, že prostě vždycky si pamatuje, kde je, vždycky si pamatuje, kam se má vrátit, kam má jít dál, takhle. Jo, tady mám pre-order, post-order, to je docela pěkný příklad. Jo. Neříkám, že tohle člověk bude docela každý den, jo, ale taky pěkná demonstrace, že ještě mě není takovýho sraní. Další příklad na ty na SIF, to je způsob, to je ten SIF Eratosthenes, že to je nějaký ten řecký, matematik nebo kdo, který vymyslel způsob, jak generovat prvé čísla, že? Je to v podstatě jednoduchý způsob, který si vezme sekvenci čísel, a to vždycky vezme první a si vyfiltruje všechny, které nejsou dělatelné ty čísla. Ty nejsou dnes, protože jsou dnes. Že to znamená, tady mám si sekvenci všech integerů, která generuje všechno od n až do nekonečna. A z těch čísel bych chtěl vyfiltrovat prvo číslo jenom. To znamená, že tady mám tady tu metodu primes, který když dám sekvenci čísel, svůj generátor. Že tak tady vezme začátek a celý ten zbytek. Vrátím začátek, to je začátek dvojky, že to znamená, že to je číslo. A potom prochází ten zbytek. Prochází vlastně ten zbytek toho generátoru a vlastně jenom vygeneruje tu hodnotu, jenom když není dělitelná začátkem. To znamená, začíná třeba na dvojce, pak vygeneruje všechno, co není dělitelný dvěma, potom tři a tak dále. Funguje to, že rekurzivně a celkem pěkná věc. A že to funguje tak... Takže jich vygeneruješ maximálně. Já ti ukážu ještě znovu. Když to funguje, tak to tady mám 100 a když to řekni třeba 1000, tak 1000. Jak to, že to neumřelo na rekurzi? Cože? Jak to, že to neumřelo na rekurzi? Protože to nerekurzuje. Ne?
No, respektive... Ty jsi řekl, že to funguje rekurzivně. No, to funguje, ale určitě. Určitě to neumí já. Čili pan Pečko nemá limit. Jakože v konzole je vyplay ten limit, nebo? Xdebug má limit. Když máš Xdebug, tak on ti tam dal ten limit? A musím to jako malý jistot, protože vždycky na každé číslo musí aplikovat čím látí výsou trů. To by byla dobrá tapeta. Jo, ale jakože všechno vytíží procesem na 100%. Ale tapeta sleep. Tapeta je dobrá. Jo, sleep znamená. Jaký you sleep, třeba na 10 milisekund. Když jsi to viděl, to stosí to? Celá pěkný kód. A že jo, pěkný vlastně, že vlastně to je celkem spolávají. A místo kdyby se zase vrátil do generátoru, ty může říct prostě, může zase používat ty generátory, ty kombinátory, co jsem definoval předtím, to znamená, je mi každý svůj výbor číslo, proč ne? Je mi prvních 10, prvních 10 přeskoč. Naši jsme se to krásně kombinuje dohromady, když mám jakoby moje úroveň abstrakce je ten generátor, nebo zpětný generátor. A jsou pěkný věci tohleto? Další příklad, že já jsem jako správný programátor a každý den si čtu svůj kopii ZigBee, Structure and Interpretation of Computer Programs. A tam na začátku jsem našel takový program, který spočítá, kolika způsobama lze rozměnit dolar. Američani mají 1 cent, 5 centů, 10 centů, 20 centů, 50 centů. Kolik existuje způsobů? Že na kolik se dá ten dolar rozměnit. Velký pěkný příklad. V podstatě pointa je v tom, že to jakoby, bych chtěl rozměnit. To jsem tady celý ono. Jakoby chtěl rozměnit ten dolar bez té nejvyšší mince, kterou tam mám, bez třeba 50 centů, plus všechno, jak bych rozměnil ten zbytek bez těch 50 centů. Tak to je prostě rekurzivně do hloubky. A on je důležitý, jako ten kód nejdůležitý, jo, ale... Tady... 292 způsobů, že? A tak jako logické rozšíření je... To má kolika... Jako říct, ty způsoby prostě vyčíslit, jo. To má říct prostě, jaký způsoby ty způsoby. Že já to prostě vezmu ten kód a prostě dám tam pár nějakých úprav. Že to znamená, že prostě když tam produkuji nějakou tu kombinaci, tak si mám yield. Jo, a tady, prostě, tady je ten první příklad, kdy rozměňuju bez té nejvyšší mince. A tady je příklad, kdy rozměňuju minus hodnota té nejvyšší mince. Já si projdu projdu tu retoriku z New Line, už to vyhodím. Transformace byla celkem prostě triviální, že jsem dal kus kódu a nasekal tam yieldy. Jenom technická, objednala se všichni? Já ne, já tady mluvím, že? Chceš nějaký... Mě jsou objednej. Je to dobrý, jo. No, ale to jsou všechny tyhle ty kombinace. OK, a kromě KM si objednou všichni. Jo, a vlastně na tomhle to pěkný je pěkná věc, že vlastně nejdu nějakou úlohu, která má třeba, že prostě mnoho řešení. Si víc řešení mě než kolikně zajímá, že? A typicky si prochází ty řešení, dokud nejdu nějaký vyhovující, že? Znáš, že si řeknu, OK, tady generuji všechny řešení. A já budu procházet a prostě ne, až nejdu nějaký řešení, který je dobrý, který je na začátku, a prostě přestanu. Takže to má tu iterátorou povahu, že to všechno jako... Ne. To jsem třeba volal. Všechno bude pojení. Já jsem tady přemýšlel, jako, že jo, jaký příklady, který udělám, tak mě napadla, jaký příklady na to demonstrovat. Tak mě napadlo napsat ten algoritmus pro Association Rule Mining, Association Rule Learning. A tak je ten algoritmus, typicky se to bude například v supermarketech. Člověk přijde, má nějakou transakci, má koupí si některé věci. A ten algoritmus slouží pro to, abych zjistil, co se lidi koupí spolu. Jo. Má, když si člověk koupí gin a vermut, tak si pravděpodobně kupoval olivy, kde si připojí Martin Luther.
jestli koupí vodku a kalu, jestli koupí krém, protože smetanu, protože si dělá white Russia. A tohle to už používá ty obchody, nebo respektive, že jo, protože například supermarket jako fyzických, jo, nemá jako vázaní uživatele, no vlastně jako pomocí těch pěvesních karet, ale obecně na to nepotřebují, protože stačí se podívat ty transakce a zjistí, jaký pravidla všichni stojí často. A to potom můžou použít k tomu, že prostě třeba některé věci šuknou k sobě, že jo, některé věci prostě dají v regálech dál od sebe, některé věci dají, že zjistí, že si kupují pivo a plínky. To je reálný příklad, pozor na to. Právě to takhle, on to je věc, kterou si mysleli, že se děje, ale nakonec zjistili, že to byla nějaká náhoda. Ale že prostě vezmu ty věci a jednou zdražej a druhý zlevněj. To znamená, že ten člověk si koupí, a to levně, jak se to koupí, a si potom, když je kolem, tak si koupí tu druhou věc, která bude dražší. To se může použít na tyhle ty věci, že jo. A to na spoustu jiných příkladů. Ty si typicky, když si lidi kupují něco spolu, to znamená, že můžu zjistit, že prostě, když 80% lidí, kteří si koupí tyhle věci, si koupí tuhle věc, tak OK. Je tam nějaká silná vazba. A na to se používá algoritmus, nebo jeden z algoritmů, který se používá, je a priori algoritmus. Ten je z roku 93, ale taky jeden. Není nejnovější ani nejrychlejší, ale v podstatě funguje takhle. Na tohle se nedívejte, tohle mě zavřou jednou. Ale nic, tak se to podívám. Že ten funguje vlastně takhle, co začíná tady. Že tady máme nějaký soubor transakcí. Je to a priori data 2. Je v podstatě nějaká transakce 2000, že jo. Každý dalek na to, tak se to znamená, že 2002 a 162, ty si vždycky tvolili spolu. Máš lidi, si to koupili spolu, nebo něco se stalo spolu. A z toho to potřebuji generovat. Máte soubor, který může veliký, že to může terabajtový, že jo. Ty supermarkety mají spousta poboček, to znamená, tam spousta věcí. Znamená, že to nevěří do paměti. Znamená, že ten algoritmus vlastně pracuje tak, že ty data vlastně prochází několika průchodech. A v podstatě při prvním průchodu zjistí tyhle ty časté množiny velikosti 1, to znamená zjistí, jaký jednotlivý předměty si lidi kupují nejčastěji. To je nějaká podmínka, že je potřeba, aby se tam vyskytovala aspoň několikrát. V tom svým množině se musí vyskytovat aspoň šestkrát, je v tom případě, nebo prostě aspoň něco. Takže projde, najde prostě vezme všechny jednotlivé předměty, spočítá je četnost, potom vyfiltruje ty, který se vyskytují méně jak šestkrát, tady v tom případě. A si vygeneruje všechny kandidáty, který jako pro ten další průchod, který má velikost 2. Na to používá jednoduché pravidlo, že ty je prostě množina velikosti 2, aby se vyskytovala aspoň 6krát, se musí skládat ze dvou předmětů, který se vyskytuje aspoň 6krát. Když jeden se vyskytuje méněkrát, to znamená, že ta větší množina, která obsahuje oba dva, se tam nemůže vyskytovat, se může vyskytovat maximálně minimální vyskyt těch subkomponent. Máš to vlastně projde jednou, vygeneruje kandidáty, ty potom že zredukuje na ty možný, projde to dvakrát, počítá četnost těch kandidátů, který tam jsou. Potom se vyfiltruje ty, kteří se tam měli jenom zřídka. Potom se to zase, že jo, zase ty kandidáty velikosti 3. Zase, že jo, spočítá četnost, vyfiltruje, spočítá kandidáty velikosti 4. A tak to vlastně několikrát prochází. A to je vlastně krásný použití pro ty generátory. Že mám prostě spoustu dat, který si nevědu do paměti, ale to potřebuje nějak projít, že jo, ten algoritm je postavený. To znamená, že prostě tady dělám jednoduchý tady funkce. Jenom, že prochází soubor klasika, že prostě vezme soubor, každý řádek vezme jako pole integerů a yieldne tu hodnotu, to znamená, že generuje prostě ty jednotlivé transakce. Jo, ten máte, to je ten první průchod, ten kód je takový divoký, ale já jsem doslova jsem vzal tady ten paper, tam bylo prostě tak matematický notaci, tak jsem to vzal, tak jsem přepsal prostě jenom jednak jedný, žádná optimalizace. Jo, a tady jsou potom vždycky že jo, k je velikost množiny, že jo, tam číslo toho průchodu. A tady prostě vezmu, že všechny, tady na tom řádku vlastně, v tom vždycky jsou dané průchodu, to všechny transakce, procházejí iterativně. Že jo, tady generují ty kandidáty, a priori generují ty kandidáty, to dám ty nahoře tyhle ty funkce. Tady si klikne kandidáty, to jde zlovat. To je pěkný příklad, ale bohužel právě je to začne strašně pomalý. Ale jako strašně pomalý. Protože jde to PHPčko za prvé. A za druhý v PHPčku nemůžu použít objekt jako klíč
níž pole. Máš potřebu jako množina, množitele množina má tam dvě výskytů. Máš tam dělám tady strašný triky, kde to prostě se realizuju do toho, do stringu a kůza. Takže pomalý. A já jsem si že tady používám ty kombinátory taky formou, to znamená, že pro všechny tyhle ty podmnožiny platí, to je ten predikát je typicky, všechny jsou častý, ty, všechny jsou přesečky, si to by často, že to je na filtrování a tak dále. Takže tady vlastně že je funkce, která generuje všechny kombinace, protože potřebuji znát všechny ty kombinace a zjistit, jak jsou častý, abych zjistil, jestli ta větší množina, která obsahuje všechny ty, se může vyskytovat často. To vlastně generuje ty kombinace v ní, že prostě takhle rekurzivně, takže těch kombinací už bude relativně hodně, no, přiměřeně. Máš jenom musíme všechny generovat najednou, že se takhle procházím, všechny kombinace. Taky pěkně žijící jdu. A zajímavé na tom je, že já jsem ten příklad tady to viděl na implementovaný v C-Sharpu pomocí těch linků, toho jejich frameworku. Jsem to chvíli díval a říkám, to můžu vlastně přepsat jednak jedný, že pomocí jdu. Co ještě? No, to je pár věcí, že tady ta funkce kýse, nebo respektive SMAP znamená, že pole se chová jako funkce. Máš mu definovat funkci polem, což je super, protože pole jsou funkce. Kdo říká, že ne, tak neví, o čem mluví. A tak dále, že to je příklad, kdy prostě se to hodí, že data jsou velký, taky procházejí iterativně, jedno za druhým, nemusím nahrávat do paměti celý. No, tady máš i výstup, protože na tomhle notebooku, který tam máš jo, nějaký prťavý atom, trvalo tak dlouho, tak jsem si to uložil doma, to spočítal doma, jsem to uložil jako výstup. A jak to vypadá? Měl jsem to vlastně prohnal, mám ze svoje stránky k47.cz, tak jsem vzal všechny tagy v těch uvítkách a jsem prostě vzal, který se vyskytují často. A víte, často jsou nějaký postavy, to ne, to je vůbec jméno postavy, mě to vlastně. A měl všude chlast a drogy. To je takový monotematický úkol na to. Tady dopouštíte jako demonstrace, která se to hodí. Kdyby se to hodilo, tak by se to bylo dobrý. Jsem měl 4 příklady na to všechno. To je jako, kdyby tohle bylo všechno, co to umí, jenom se jenom dělat lepší iterátory, nebo to nestálo, že? Naštěstí to není všechno. A jako zabrou jsem trochu teoreticky. Ještě víc. To teoreticky tvoje. To bylo teoretické. Na druhou. Zatíte o to, že generátory jsou korutiny. To je jedno tajemství, které vám řeknou. A to je wikipedická definice, že korutiny generalizují subrutiny v tom, že tam může několikrát vstoupit, několikrát vystoupit z té korutiny. A že v podstatě obnovuju execution na tom přesném místě, kde jsem skončil. A že se to hodí pro kooperativní úlohy, výjimky, MMDupy, iterátory. Hej, o tom jsem nemluvil. Nekoneční seznamy a pipy. Jo, vlastně o čem mluvím, že jo. Je typická funkce, kde můžu jednou vlézt na začátku a pak není jednou vlézt tam, kde narazím na retu. To je klasická funkce, to nikdo překvapí. A platí to korutiny, což je tohle ten generátor. Do toho můžu vlastně jako vlézt několikrát a několikrát z něj vystoupit. To znamená, že se zavolám ho poprvé, nebo prostě vstoupím do něj na začátku, že jo, a vystoupím z něj v prvním výhodu. A začnu dělat něco jiného. A potom do něj vstoupím znova, a pokračuje tam, kde skončil, dostane se k dalším výhodu a se vystoupí. A všechny stav se tam pamatuje mezi těmi výhodama, to znamená, že všechny stav je zachovaný, a nic se nestratí. Takže tady vlastně tady to vygeneruje číslo 0, 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4? Ne, 0, 0, 1, 2, 3. V podstatě je to Delimited Continuation, což je vlastně jako název pro který používají lidi, aby vystrašili ty, kteří tomu nerozumějí. A vlastně to je velice jednoduchá věc, že Continuation je to místo, kde to prostě skončí s tím výpočtem a odkud to může pokračovat. A Delimitation je v podstatě meze toho generátoru, meze té korutiny. To znamená, že typicky všechno, co je v té funkci, Delimitation, je podrobný těm dílí transformaci, CPR transformaci. Takže v podstatě vlastně technicky se to dá pochopit tak, že vlastně všechno, co následuje po tom dílu, je jakoby funkce technicky, která se vykoná, že jo, potom.
Takže v podstatě jakoby, jako kdybych měl funkci, která reprezentuje všechen stav, který by následal potom, že jo? A který můžu, můžu krásně zmrazit. Bych se například použít na různé věci, které budeme své dát. Přihlás se jako stavový stroj, to je důležitý, že v podstatě prostě tam je prostě nějaká proměna interní, která říká, v jakém jsem stavu, že jo? Stavím, prostě ten stav, každý stav reprezentuje daný yield, kde jsem, a všechny ty interní proměny, které tam používá, se přeloží, jakoby, jak to říct, na členský proměny toho objektu. A všechno zůstane. A se důležitý je, že se na to, jak se na to má, jak se na to člověk má dívat, aby uchopil tu pravou sílu v tom, že v podstatě jsou jako dvě věci. Že jedna jsou to programy a jedna jsou to interprety. Že, ten, že ta samotná funkce, ten generátor, který je ta funkce, která se obsahuje yield, je popis programu, prostě to je nějaký abstraktní program. A pak je další část kódu, která funguje jako interpreter. A typicky je to takhle, že se dáme to nahoře, ta funkce, ten generátor, je ten program, říká prostě generuj mi čísla od nuly. A to je ten interpreter, který říká, co se s tím má dělat, že budu tím iterovat a budu jako postupně tahat jedno číslo za druhým. Ale to znamená, že tohle, jestliže to tak, to znamená, že tohle není jediný příklad té dvojice, že to není jediný program a jiný interpreter. Že další věc je, že můžu mít například nějakou knihovnu pro Kudl, že jo, multi-Kudl, která funguje na principu callbacku, že prostě vždycky má nějakou funkci get, který dám Kudl, nějaký další parametry a callback, co se má dít dál, že. A můžu prostě napsat tady ten interpreter, ten run callbacks, tak, že v podstatě to interpretuje jako prostě jako callbacky. Že v podstatě tady ten říká to yield kudl get znamená, ok, si vykonáj ten program a zastav se na tom prvním řádku. A tady prostě řekne, ten interpreter potom registruje callback, řekne, až bude ten kudl hotovej, tak budu pokračovat dál. Jo, to znamená, že až ten kudl bude si skončit úspěchem, nebo neúspěchem, až skončí úspěchem, tak bude pokračovat dál, až neúspěchem, tak bude hrubně umře. Nebo nějakou chybu to bude. To znamená, že prostě, OK, až budu hotový, tak budu pokračovat dál. Potom postoupí, budu vykonat dál ten kód, že vlastně ten druhý řádek, teď tomu si budu tohleto, až bude hotový, s tím letním budeš pokračovat dál, a jako si vrátí nějaký let. To je jedna věc. A vlastně tady je o to, že v podstatě multi-kudl může vykonávat spousta těch programů, že pro každého uživatele nebo každý kudl nebo něco takového. Už vykonávat paralelně, ale tohle se postará jenom řazení, že prostě nechci vykonávat tohle a je hotovej, dělat ten callback. A ten callback je vlastně jakoby zbytek té funkce. Že callback, který se předá tomuhle, tyhle tý funkci, je vlastně jakoby všechno, co následuje potom. To právě to continuation. No to takhle je funkce, ale je to koncept, že funkce a právě když se tady mluvíte chytře, tak to se přesně tak chová. Tady to může být, jsem ukazoval, že mám takovým s tím promisem, až tam nějakou promis, která začne uživatelé, ale takhle se to zkombinuje. Například, asi jiný interpretuj, který je na to postavený. Nebo další věc je, že ten program, ten generátor generuje jenom úlohy, které se budou vykonávat. Takže prostě chci, abych ten fetch ID znamená například stáhnu nějaký IDčko někam a někam uložím. A ten kombinátor bude ten concurrently. Říkám prostě, OK, budu vykonávat 100 úloh na jednou. A když prostě jedna z nich se dokončí, tak se začnu další. To znamená, vždycky když bude běžet 100 na jednou. Znamená, tam ten program generuje se všechny ty úlohy, které jsou potřeba. I 9001, 2002, 2001. Úloh a vždycky se to běží na jednou. To je možné implementovat právě proto, že jsou to ty dvě části, že? Ten program a interpreter. A já tam vlastně mám ukázku. Tady jsem vzal ten příklad s tím kudlem. Jo, tady mám tady tu třídicu, já jsem kudl. Já mám teď ten multi-kudl, vytvořím ho, a vždycky, když dám get, tady ten get, to znamená, že prostě get mi tady to kudlo. Prostě tam zaregistruje, nebo respektive vrátí funkci, který přidáme ten callback, že mu takhle že ní nepřidá přímo callback, ale vrátí funkci, který přidáme callback. To je kvůli implementaci těch. Potom dál.
Jo, když se nějaký úlohu, tak mu zaregistruje prostě do toho multikuru, všechno nějakou úlohu, nějaký task, že... Že tady ten handle se váží na tu URL a má tady ten callback, to znamená, až se dokončí, tak se vykoná tady ta věc. A to jsou nějaké věci kolem toho multikuru, které nerozumím, protože se nejsou dokumentovaný. Takže se v PHP vždycky napíšu OK. Jsou dokumentace PHP, napíšu prostě, no, hodně štěstí. Doslova, člověk se musí podívat na dokumentaci kurlu C-čkovýho, protože jinak nemá šanci. Jo, tady je prostě funkce, která prostě... Že protože ten kurlu musí prostě někdo přát se ptát, jako posunout dál, že sám to nedělá. A nějaká funkce, která prostě tě dělá 10 milisekund něco dělá, že prostě tě... A pak je tady ta věc, že loop, to znamená, že prostě do nekonečna volá tohle funkci step. A jednou jde o to, že prostě tady se ptá vždycky, když má nějaký to, když nějaká ta věc byla dokončená, nějaká ta úloha, to znamená, to je tady ten řádek, když je to done, tak jenom prostě vezme jaký to byl handle, vezme nějaký kód, dá nějaký kliky s tím, že jo, si ten callback, což je tady, což je tady to CB, ne takhle, tady je to CB. A když je to OK, že jo, tak prostě vezme a tady zavolá ten callback, který na to byl navázaný. A když to skončí, když to není OK, kurl je OK, tak to zavolá ten callback z prvního dne, no, to má jako success in all, a tam třeba nějakou výjimku. A když to vlastně takhle to funguje. A že to je obyčejná věc, která se dá použít normálně PHP, a to není potřeba nějaký React, něco takovýho. Že ale je klasický příklad, jak to vypadá, že to se tě mám, to je normálně synchronní věc, jo, že to se tě čeká. Že nepoužíváte ten multikurl, že v podstatě, jo, že v podstatě načtu nějaký svůj profil na Twitteru například, a to značí všechny followbery, které jsou vždycky stránkovaný, co znamená hezká jednu stránku, pak je kurzor na další stránku. To znamená, že vždycky musím načíst první stránku a pak druhou, pak třetí, pak čtvrtou. Nemůžu je prostě vzít všechny najednou, to nejde. To API dělají tak, že se musím sekvenčně číst. To znamená, tak to je v pohodě, že? To znamená, že tady vezmu nějakou cvičku, do while, vždycky načtu další stránku a jedu dál. Dokud kurzu nedělal, co jsem nějak zakončil a potom prostě vrátím. Ten já nemám, bude to pravděpodobně return. Takže to normální kód, který prostě tě pokude, že jo. Takhle by to vypadá. Ale s těma callbacky, když se napíše, to vypadá přibližně takhle. Já mám nevím, že to funguje, jo. A nejsem s ní jistý. Když jsem se neměl jsem si tu to spustil. Že vlastně tady je o to, že vlastně tady prostě tě vezmu nějakou tu... Řeknu, OK, stáhni mi profil obrátit třeba URL například. Řekne, vrátím URL a potom, až bude hotovej, tak vykonej tohle tu funkci. A, že tohle je vlastně tady tu celou funkci, tyhle ty funkce. A že vlastně tady prostě řekl, OK, až bude hotovej, vykonej tohle tu funkci a tady potřebuji nějakou rekurzi, to znamená, musím definovat nějakou rekur a tady se to nějak jde dál a jde si cosi. A to důležitý vlastně, až budu hotovej, tak se zavolá tahle ta věc a tady kurz začíná. Tady až potom... Ale to není věc, co by člověk chtěl programovat. Bych radši dělal něco jiného, než bych programoval tohle. Naštěstí s tím, když vezmu ten yield, tak je to vlastně jako ten normální klasický kol. Vlastně řeknu, OK, vezmi mi ten, načtí mi můj profil, a až bude načtený, tak to pokračuji dál. To znamená, že vlastně kol vypadá jako sekvenčně a používá ten multikulo, to znamená, že může vlastně tady stahovat tyhle těch ukoustovat na jedno spousta, protože může prostě 50 000 profilů. Ale prostě on se tady to postará o to řazení, jo, že prostě nejdřív se stáhne tohle, až tu bude stažený, tak se stáhne tohle, až tu bude stažený, tak se stáhne další stránka, až to bude hotový, tak potom na konci dovolí tohle a něco s tím udělej. Nemůžu vrátit, protože to jsou callbacky, to znamená, že prostě vždycky musím něco jako udělat, nemůžu prostě něco vrátit, vždycky musím podvést nějakou akci. Má třeba uložit do té báze nebo něco takové. Ale tady ještě jedna věc, tak nějaký, jsem tady psal něco, ale prostě nějaký tady paralelně prostě vezme, nezáleží, co to dělá, že prostě jenom díky tebe, že prostě vezme nějakých několik katalog for a potom vezme na každý forum, vezme všechny vlákna, stahuje všechno najednou. To znamená, že prostě vezme všechny ty fora a projde a začne stavovat všechny fora najednou a tady zase všechny vlákna najednou. A jak to vypadá? A když se to přepíše s yieldem, vypadá to pěkně, ale když se to přepíše s yieldem, to vypadá takhle. Moc líp. A tady důležitý si uvědomit jednu věc.
že když to když ten heal, tak je to vlastně jako sekvenční, že v podstatě že to vykonávání to si říká, udělej tohle a pak udělej tohle, pak udělej tohle, pak udělej tohle. A ještě když tam mám ty callbacky, tak on prostě, jak to víš, prostě řekne, v tuhle chvíli následuje tenhle callback a už to nezajímá. A pokud já budu vykonávat svůj kód dál, to znamená, že jak je tady ta smyčka nějaká, jo, tady prostě všechny vlákna to tady bere. On prostě tady vezme vždycky to jedno vlákno, tady prostě tady ho začne stahovat, jo. A to se nestará, že to prostě odloží dál, o to se dá ten multikurl. Máš tady jako paralelu s těma callbackama, protože psáš to dělat všechno paralelu, jak to běží. Bychom to vlastně stahoval asi 5000 vlákna nebo kolik. Jo, přibližně tak, možná víc. A tady s tím je to sekvenční, jo, ale to znamená, že tady prostě jako určuju pořadí. Ale zase na druhou stranu tady to tak můžu dělat spousta těch úkolů najednou, že byste ty pořadí daný, ale můžu spíš spouštět spousta vedle sebe, pomocí toho multikodu. Ale to je potřeba si uvědomit, že v podstatě o to tady jde. Já jsem říkal, je to sekvenční záležitost, že byste si vykoná se jedna věc a teprve potom se pokračuje to další. A nebo si měl se nějaký šikovný interpret, který to se chová jako, že prostě bere všechno paralelně. A zase to musím napsat za nějakou novou metodu, nějakou novou funkci, a předat se funkci a funkci. Říkám se segmenti, že se nejdřív vykoná P1, ale až potom bude hotový, tak vykoná P2 a P3. Nebo jestli potom se vrátí zbytek. Další úžitečná věc je, že v podstatě tam člověk má, který spolu použil, máš všechny proměny, které z toho vyskytují předtím, tím může jenom přistupovat, že nemusí se prostě funkce, ale vždycky fakt nějaká funkce a use a tam ty argumenty, nějaký zapomenout a proč to nedělá, co to má dělat. A... No, to je prostě nějaká prostě, že prostě vždycky přistupuju k těm všem proměnem, které jsou definovaný předtím, to znamená, že se musím starat. Prostě podobá se to se k větším kódu, což je super. Můžeme používat rockage, když se na to cítím. Další věc. Je to všechno pěkný, to takhle, se nám týká, prostě, prostě jsou akademický. Ale mě byla jedna věc, no tady psal jako vrána, když si dál. A to jsou, že mám třeba říkat jako stránky, kterou chci vykreslit, že jo? Protože celý webový programování je věda o tom, jak dostat data z databáze, vědět, jak vykreslit do stringu, takže potřebuji nějak to zorganizovat, že jo? Mám stránku, na které je spousta komponent, ty jsou podobné. A ty komponenty se spolu nějak nesouvisejí. To znamená, že chci prostě mít komponenty jednoduché oddělené od sebe, které spolu nějak nesouvisejí. A každá se postará o vlastní data, to znamená, že jako není závislá na něčem okolo. Vážené, že prostě organizuju data a takhle pro komponent. A prostě vytvořím komponenty a potom každá si tam načte vlastní data. Pěkný návrh, ale vidíte v tom, že prostě každá komponenta dělá tři dotazy, že vždycky. Jedna udělá tři dotazy, druhá udělá tři dotazy, třetí udělá tři dotazy. To bylo pěkný, kdyby to šlo spojit, jako to, jak je v tom not odomu, nebo těch jiných věcech. Že to dělá jakoby, jakoby horizontální řez z aplikací, načte všechny data pro jednou krochu a potom všechny data, které jsou na to potřeba v dalším krochu. A ten je právě možný dát iPhone. Představte si, že máme nějakou komponentu, nějaký interface komponent, která má metodu getData. A ta metoda getData se postará o načtení data do té komponenty. A ten má komponentu article, která potřebuje například samotný ten article, ten článek, uživatele, nějaký komentáře, něco takového. A bylo by vlastně, když mám tohleto, tak teď je můžu udělat, když tam dělám ten kontejner, který je združený ty komponenty, nemá jak se normálně dala, tak je můžu udělat to, že v podstatě vytvořím ty komponenty, naházím tu stránku, jak je budu potřebovat. A pak řeknu, OK, dobrý, hotovo. A ten kontejner se začne stavat, jak ty data dostat, že? Znamená, ten kontejner zná všechny ty komponenty, které jsou v té stránce. Začíná procházet, jedno po druhém. A začne vykonávat tu metodu getData. Že tady vrátí generátor, který říká co? Říká, že si potřebuji dostat article. A až budu mít article, tak můžu dostat nějaký to, už vlastně ten kontejner nebo ta vrsta pod tím. Prostě si projede všechny ty komponenty a zjistí, co potřebuju. Znamená zjistí, OK, tady potřebuji uživatele článek 1, článek 2, článek 3, článek 4. A ono prostě to vezme, spojí to dohromady, řekne a prostě udělá select from articles, že jo, where ID in, že jo, spojíte dohromady všechny články, všechny IDčka. A pak až to má, tak to vlastně jako rozdistribuje do těch komponent, to znamená, že to pošle dovnitř, takže vlastně každá komponenta dostane svůj vlastní artikl. A
potom prostě až to hotový, tak vlastně vyprodělá si komponenty znova a zase řekne všechno, co potřebuji dát. To znamená ty komponenty, co je komponent API, to je fůra. Já potřebuji uživatele 1, já potřebuji uživatele 2, já potřebuji uživatele 1, já potřebuji uživatele 2. Takže ten, vlastně ten kontejner vidí prostě všechny požadavky a říká, OK, hele, tady jsou nějaký duplicitní, tak je spojí dohromady. Jako respektive, že jo, vyhází duplicity a spojí ten zbytek dohromady. Načte teda za pás do nějakého úložiště. A že jo, pak je dostane, vlastně nějaký se dostiste, jako rozloží dělá a pošle těm komponentám, každý komponentě, která co potřebuje. On ví, která komponenta, která komponenta používá, který je dotazován. A typicky to, tam je ta funkce fetch vrátí nějaký objekt, který reprezentuje to dotazově. Nějaký query objekt. A zase potom, zase, až ty komponenty mají všechny data v sobě, tak zase řekne, pojede dál, všechno to projede. A zase zjistí, co potřebuje, potřebuje komentáře, tak si vezme OK, pane, co je komentáře, co je komentáře pro 1, 2, 3, 4, co je vezme dohromady, dělá nějaký select o tom, vezme ty data, si rozdělí, pošle dál. V naší podstatě, který potřebuje vlastně nějaký graf nebo nějaký několik dotazů, potřebuje vlastně jakoby tolik dotazů, kolik je ta největší hloubka, jo. No, ne úplně, ale nepotřebuje jako n dotazů pro každou komponentu, třeba 3 dotazy, ale potřebuje v tomhle případě jenom 3 dotazy, že on to spojí dohromady. Asi funguje to napříč těma komponentama, to znamená, že to jako nemusím, jako říct, není to konceptně vázaný spolu, jo. Ty komponenty můžou být různý a ty komponenty nemusí být artikle, ale můžou být různý, to je všechno možný. Ale a jakým způsobem vlastně může být různý, když třeba za první nějaký ty komponenty bych otočil třeba user a comment? No tak to nemůže spojit, že jo? V tom případě, že jo, prostě když to, tak prostě musí položit dva dotazy. Já bych neměl vracet, že jako jeden query object, ale spíš pole query objectu, který potřebuje. No jasně, no, protože tady vlastně v podstatě, když se podíváš tady tohleto, že jo, že jo, vlastně tady ten comment závisí na this ID, jo? To znamená, že tyhle dotazy se můžou položit zároveň. No ne, ale tak jako já když budu iterovat nad těma komponentama, tak třeba já zjistím, že jedna komponenta tak chce jakoby user a třeba jiná komponenta chce v tom jednom jakoby foríči, tak se třeba artikl, že jo. A tam nejde o to, aby spojil dotazy stejného typu, aby jako, že první dotazy budou vždycky na user a druhý dotazy budou takto. A to, že jako děláš roundtrip na databáze a řekneš, databáze udělí mě 3 dotazy, klidně, a vrát mě výsledek, ale máš ten RAM trip jenom jeden, neděláš, jako, že vrát mě uživatele čekáš, no, jako víc, tam vrát mě tyhle, já, a musím já takhle, já si myslím, že to je inteligentnější v tom, že to rozpojuje ty dotazy. To by mohlo být taky, no, ale jako nemusí, obecně by nemusí. Hele, jako víc, tady je o to, že jako tyhle zase tam můžu dělat jakoukoliv, že jo, a tady je o to, že tady máš příležitost, a když ty komponenty jsou oddělení, tak příležitost nemáš, jo. Může to mít jednu komponentu jako jednu samotnou, že jo? Takže to problém 1 plus n bez toho, abys tam musel udržovat všechny ty zapamatované selection, nebo jak to jmenuje. Vlastně tady taky jde o to, že vlastně tady musí vlastně, vrátit jenom, za prvním krokem můžeš tady načíst artikl a koment, jo? Protože závisí na to. Druhým krokem musí načíst toho autora, jo? To znamená, že v podstatě ty prostě pošleš tomu kontejneru nějaký požadavky a on se s tím nějak uhraje. Že prostě on to může prostě spojit dohromady ty dotazy, nebo prostě mít, když máš nějaký chytrý, který prostě jenom menší počet RAM tripů, že jo. To máš málo přes to optimalizace, jo. My si ten kontejner tam prostě můžeš říct, OK, fajn, tohle to zase našel, tohle, to znamená, že to budu cashovat a můžeme to někam stranou. A příště nenačtu tohle, jako nenačtu, na to normálně načtu je z cashe. A je to možný, protože jako on má ten pohled globálně na tu takže na ten daný stav všech komponent v tom jednom bodě. Máš to může interpretovat naivně, že prostě nic se nemění, že ten kontejner prostě načte data tady, další komponenta, zase, další komponenta. Nebo to může jako horizontálně nějaký řezy, že načte všechno pro všechny komponenty v jednom kroku, a v druhém pak třetím. Nebo paralelně, když se komunikuje s nějakým restovým API, tak prostě tam má ten paralelní kurl, že prostě ty data tam přicházejí a on prostě posílá na ty backendy a automaticky agreguje dá. Jsou tam možný interpretace těchto věcí. A tohle by se dalo implementovat hneta. A to by se mohlo hodit, kdyby byla nějaký komponentový aplikace, který v podstatě... Ale je tam potřeba, že jo, vzít a nějak řešit ten kontejner, který bude sjednocovat ty požadavky, nějak se vystarat. Že jo, protože to bude ta těžká část. Že tady ten důvod je nějaký, že jo, vezmu nějakou třídu a nějaký IDčku. Ale to je nějaký Mongo, tak v podstatě to všechno můžu říct, dotazy a všechno spojit dohromady v jednou. No ale vlastně můj závěrečný
Závěrečná ukázka. To, co tam není vidět, na to nezáleží. Teď je čas na potlesk. Došla šunka. Má někdo od vás na něco zeptat. Já jsem se chtěl zeptat. No. Tak ty, když tam ukazoval z disky, volal z týdy jako z jedné funkce, ale když ta... Bylo třeba get data volalo fetch. Tak můžeš i v tom fetchu zase používat stejně dál ten jídel, jako by se těma jídlama zadařovat, nebo... Jo, asi můžeš to. Protože v nějaké té ukázce zase tam měl, že vlastně myšlo, aby ta funkce vracela, tak ona volala nějaký callback, tam měl, prostě to načti přeskunul ty všechny články a pak tam měl callback, jestli by to nešlo dělat stejně, jakože ona by zase jíl dnem nějak... Myslím příkladu? Nějakým tomu příkladu, jak jsi to měl? Tam bylo something mi vyhrazal. Jestli bys to mohl stejně takhle využít a aby jsi to nové nechci bylo promyslet. Jestli bys to mohl zachovat, aby se to zase chovalo stejně jako ta komponenta, aby se mohl použít stejným způsobem, že bys dal follow z yield a to by ti vrátil vlastně nějakou že promysl a ty bys yield za se dostal výsledek. Když tak jako zřetězil. No to je to, že tohle není s promyslem a tohle je jako callback fáze, takže to nevím, callback nemůže někdo zrát. Ty vrátši jsou ten názvy callback nejhorší, protože callback znamená, jako, že něco uděláš, až toho tohle něco uděláš, ale nemáš reprezentaci, jakoby, že jo, reprezentaci toho procesu. Reprezentaci jako hodnoty, ale máš jenom proces. Tady, ale myslím, že to obecně vyšlo takhle řetězit, že třeba kdybys místo toho vyzval fetch, který už jakoby s námi je jednoduchý, bys to zkombinoval ty příklady, jak měl ten poslední příklad, jsi měl fetch, který už je obyčejná funkce nebo nějaká, jestli v tom fetchu může být z tohohle stop. Poslední. Tady, kdyby místo fetch, jestli můžeš dát zase něco, co má v sobě další hodně. Kdyby tady místo fetch bys dal prostě svou rozpadu a vevnitř další. No tak technikováš se, ty byly se řazený za sebou. Technicky by to šlo, musel bys s ním počítat, že jo, protože... A jestli by to jako tak našel, asi by to bylo jak... Musím rád, že tady spočítám, že tady ten fetch vrátím nějaký objekt, který reprezentuje ten dotaz, jo. No. To znamená, že tam můžeš třeba pět pole, prostě třída a IT, tak se kdo. A to znamená, že a by, co bys tam měl, v tom, že ten fetch by byl, co bys sobě měl, že by měl sobě nějaký dát? No to nevím, co bych měl. Když ten fetch sám o sobě ještě prostě nedokáže zvedkat, co se ale... Takhle, no tak mohl... Měl by sobě prostě ještě zavřený plán. Mohl by to být nějaký detailnější proces, který by... to vracel nějakou lazy kolekci, přes kterou by se chtěl... No přesně by bylo pohodně, že jo? Než tě prostě mít nízká pro dotazy. Kdybys tam měl mít prostě, měl bys takhle řádek, měl bys prostě followers, rovná se yield, followers. To mi vrátilo ty followery, tak zase musím dělat několik dní, ještě nevím. Takže teď je v tom, že tam, že, co říct, prostě, že jo, tady prostě počítá s tím, že se to bude chovat ten yield, zase to bude chovat nějak, že jo? Že jo, interpretuješ tak, že prostě... To je jako jiný chování. A právě, že když tam máš nějaký stejný chování, například, že prostě interpretuješ jako callback, tak se prostě musí počítat, že jo? A právě, že to právě ta kompozice na příští, ale těma interpretama je právě omezená. Ale jako jsou. Jasně si, v jakým chvíli se yield chová, jak... No právě, no, že právě vždycky právě máš ten to, že jo, právě proto vždycky nejlepší zjít prostě, že jo, jakoby zavolat nějakou tu funkci, která říká, jak se to bude chovat a pak do toho přímo se zabrát jako literál funkce, jo, že víš, že tady ta funkce se chová tak. Ale víš, že bys to mohl dělat jakkoliv, kdyby se s ním počítal, že jo, bys musel by se napsat ten program tak, že když to vrátí tuhle hodnotu, to znamená to tohle, že jo. A ty ten flow máš někde veřejně? Nebo tady ty všechny no, které jsi používal, tak jsou... No, na GitHubu. Víte, kdo to je? Kdybych si chtěl třeba představit teďka svůj webík, řekl bych, že ty komponenty udělal prostě jodově, takže bych vzal nějaký ten tvůj plánovač a to, ten flow a se to udělal jako ten kontejner. To mi se bude jako řekl, že například ten flow, to je jenom prostě jenom pár řádku kódu, to je doslova prostě nic.
Atom. Masový. Jo, se, jo, sériový. Jo. To za nějaký celebrity, takže to byla strašná vtržní potaz. Jasně, no, když ještě ten dobrý všichni strašní fanatici, že to takhle vypadá ten, zpracování těch pullbacků. A takhle vypadá zpracování těch promis, ten flow. Jasně, jako vůbec to nerozumím. No, jako, jak ti řeknu tady. Já jsem vždycky to napsal a pak jsem to zapomněl, co to dělá. Já jsem věděl, vyhýbám v kortu. Protože nevíš, jaký jsi kontext, že tady seš, dělá to něco a potom tady znamená, že se vrátím. Tvoj dílu se vrátím tady. Není tak bych se zeptal jinak, kolik procent programátorů normálních je schopný to pochopit a používat? No tak víš, tak to je to prostě ale normální programátor čeká, že mě to vytvoří knihovny z jednoduchým API. No víš, že řekne jim, že takhle se to používá, oni nebudou chápat, jak to tam kliká. No, asi tak, no. Víš, jako tady to, tady ta věc, to je tady, co se jako v knihovně, že jo? Tohle to nemusí vidět, stačí, když víš, jak se to používá, že víš, že když až tohle, to znamená, že víš co, že prostě tady na té straně máš dotaz, a tady máš ty data. A jak se to vykoná, je prostě záležitost knihovny. Tak jo, dík. Já rád matu lidi.